Tak hezký podvečer, já budu stručný. Já navážu hlavně na Martina, já jsem biolog, takže budu vlastně mluvit o těch biologických aspektech. Abyste si nemysleli, že jsem žhář, tak v noci z 23. na 24. července loňského roku jsme měli akci otvírání motýlích rezervací, kterou pořádáme vždycky venku a je to taková exkurze. A bylo to tentokrát ve středním Povltaví, kde jsme uznali za vhodné nerozdělávat oheň, ten večer, protože bylo sucho a přišlo nám to jako hloupost, takže jsme se přestěhovali kvůli tomu asi v 15 autech na úplně jiné místo, aby jsme si mohli opět stěhně. Tak jenom navazu jako na to, že opravdu přesto, že my jako biologové ten oheň vnímáme často jako pozitivní, tak samozřejmě s nějakou mírou, která k tomu samozřejmě patří. Věnuju se té problematice především jako z hlediska osvěty už dlouho. Tahle ten článek Hurá hořílec opravdu nevznikl v loňském roce. Abyste si zase nemysleli, že to byla jako nějaká prvoplánová reakce na České Švýcarsko. Naopak jsme dostali instrukce, že se o Českém Švýcarsku dneska bavit moc nemáme. Jsem snad jediný, který to dodrží. Nicméně tady vpravo jste viděli článek v deníku N, kde jsem se snažil bezprostředně potom, asi týden po požáru, mírnit ty emoce, především co se týkalo jako zničení ekosystému. No to opravdu už je vybitý, já si tam když takhle šáhnu. Tenhle ten článek, takže já vlastně budu říkat věci, které jsem říkal už řekněme před 7-5 lety a vůbec nic na tom nechci měnit, protože ty věci jsou stále stejné. Spíše jsme se k tomu vyjadřovali, k tomu ohni, s ohledem na to, že ohně se čím dál tím víc šířily Evropou nebo světem, takže jsme byli jako věci oslovovány, zkuste se k tomu vyjádřit. A my jsme třeba tadyhle v tom článku pro přírodovědci.cz je napsáno úplně všechno, velmi stručně, co vlastně my teď pozorujeme. A požáry nás opravdu děsí, přesto je potřeba uznat, že oheň do přírody patří. To tady myslím, že Martin docela hezky uvedl. A my jsme teda v reakci na požár vytvořili prohlášení České společnosti pro ekologii, který shrnuje v širším kontextu, co si o tom biologové, nebo přímo teda Česká společnost pro ekologii myslí. Tady to České Švýcarsko je zmíněno, ale je to jenom proto, že to byla reakce opravdu na ten velký požár. My tvrdíme, že oheň je přirozenou součástí vývoje a fungování ekosystému, včetně středoevropské krajiny, což jsme si dlouho nebyli schopni připouštět. Sem patří, dejme tomu, ta klimatická změna. Dále zmiňujeme, že vliv ohně se v našich lesích podařilo potlačit až relativně nedávno, to znamená z historických dat, ať už paleoekologických a podobně. Víme, že tu oheň byl vždycky a vždycky bude. Obecně narůstá objem paliva a v tom hospodářském kontextu se upřednostní hořlavé dřeviny. Jinými slovy si vytváříme hořlavou krajinu. A zároveň říkáme, že požáry pro přírodu nemusí znamenat katastrofu. To znamená, slovo katastrofa v ekologii nechápeme pejorativně, něco jako zničené a navždy ztracené, ale něco, co naopak může znamenat příležitost pro to ty věci změnit. Dále z toho vyplývají následující závěry. V nejbližších letech lze očekávat dynamický a prostorově rozrůzněný vývoj společenstev na požářišti, oheň do národních parků v podstatě patří. Můžeme se bavit o tom rozsahu, ten samozřejmě tady jako není asi úplně optimální, když to řeknu kulantně. Velké požáry hrozí, a to nejen v chráněných územích. Přístup k lesu musí být striktně rozruzený v závislosti na jejich hlavním úkolu. Něco jiného je les v národním parku, něco jiného je les, který je určený k produkci dřeva. A my tvrdíme, že v podstatě v těch chráněných oblastech by měl být oheň vnímán jako přirozenou součástí, zatímco v těch hospodářských teda tvrdě eliminován, potlačován. A to, co je důležité a zaznělo tady i z pohledu hasičského, je, že
My musíme k tomu přistupovat tak, že musí být daleko více směřováno k systému preventivních opatření, tak abychom byli schopni například tu rozrůzněnost vůči chráněným plochám i hospodářským lesům s ní umět zacházet. A my tady dáváme v podstatě jednoduchý signál i hasičům, veřejnosti, který lze přeložit do té kultivované debaty do budoucna. Prostě oheň přírodě v zásadě nevadí, v mnoha případech pomáhá. Tohle, když budou hasiči a veřejnost vědět, tak se může na tom stavět ta debata a stavět třeba na těch preventivních opatření a podobně. Co je alarmující, a zmiňoval i tady Martin, že dlouhodobě se nám v krajině hromadí biomasa a ji potřeba nějakým způsobem snižovat. Tohle trošku přeskočím, tu požárovou dynamiku my jsme tady zmiňovali. Tohle to je obrázek z knížky Požární ekologie ze Severní Ameriky, který v podstatě ukazuje to, že když tam není oheň, tak se stává něco negativního nebo nechtěného. U nás ale z toho cyklu my máme v podstatě jenom ten spodek a všechno to směřuje odsud sem a dnes sem. To znamená, my nemáme rádi stáří, to znamená staré pralesní struktury a nemáme rádi nějaké katastrofy. Takže vlastně ty disturbance z té naší krajiny, které jsme i díky skvělým hasičům odstranili, tak se nám jako v současné době nelíbí, ale musíme s ním do budoucna vrátit. Já si jenom překliknu, vím, co děláte. Jo, teď to nejde, protože tam máte. Asi tak je to myšlení lidi jako... Asi tady bych dal mít o... To zamítuji vás. Jo, aha, tak to ne. Už je to nejde. Tak a já se teď dostanu... musíme kliknout takhle. Tak. Jo. Zarůstání už jsem zmiňoval, to, že se třeba v Americe už zase směřují k tomu, že je potřeba s tou krajinou pracovat jinak, jsou tam prostě s tím napřed, protože těch katastrof a podobných událostí se tam stalo hodně. Z trojúhelníku hoření víme, že s jediným bodem, který můžeme aktivně pracovat, je v podstatě množství paliva, což je dáno. A teď stručně k těm brdům. My jsme, už to tady bylo řečeno, v Brdech při vzniku CHKO říkali, oheň je lékařem řesovišť, je potřeba navázat v péči o to chráněné území na vojáky. V řadě článků, to jsou články z roku 2016 a tak dále, jsme říkali, oheň sem do té krajiny nějak patří, jen se ho tam bojí pustit, že tam jsou chráněny živočichové. Tady dokonce Lukáš Čížek zabředl i do těch lesů a říkal, že v některých typech lesa by v omezené míře byl fajn. Takže když se stala ta věc v Českém Švýcarsku, tak samozřejmě z hlediska jaksi nebezpečnosti a podobně, tak je to špatné, ale z hlediska té obnovy lesa vůbec toho Národního parku to může být příležitost. Vytvořil jsem takovouhle velmi rozsáhlou studii, která se týkala Brd, a ta shrnuje velmi podrobně řadu aspektů, které se týkají především bezlesí. Dělal jsem požární statistiky. Všimněte si, že těch požárů v bývalém vojenském prostoru za těch 10 let, to je 26 až 15, byly v podstatě stovky. A já osobně jsem za těch 10 let viděl požářišť v rozsahu 1 až 2 kilometry čtvereční, asi 10. Prostě to bylo zcela běžné. Bavíme se teda ale spíše o těch vřesovištích. Kdy tam byli vojáci? Ty skončili v roce 2000, tuším, takhle nějak 14, 15 nebo 12, už tohle bylo. Jo. Ale tam zahrnuje se ještě Brda, kde jsou doteďka. Když teď člověk procházel ta vřesoviště, tak viděl teda z pohledu z kořeniště, tak z pohledu pozemšťana, anebo teda z leteckých snímků, jaká je tam obrovská stanovištní heterogenita. Jeden z těch závěrů bylo, že prostě oheň, vypalování řízené na řádech arů je v podstatě nesmysl, protože vytváří spíše homogenní plochy, zatímco ty větší dělají věci, které jsou z toho biologického pohledu daleko zajímavější.
Občas se vojáci strefili i do lesa, takže tam bylo možné, tohle byl cvičení na to Flying Reno, kde prostě asi stříl leckdo, tak prostě se jim to nepovedlo trefit na tu dopadovou plochu. A při vzniku HKO jsme dělali první řízený požár, který teda byl na poměrně malinké ploše, nějakých čtvrt půl hektaru, a zase k tomu byly velký mediální výstupy, že to není, že to je v podstatě jakoby dobře z biologického pohledu. Bylo tam nějaká komplikace s Českou inspekcí životního prostředí, protože nás udali jiní ochranáři a že budeme zabíjet, když to zjednoduším, zajíčky prostě a tak dále. A tam došlo k poměrně razantnímu nebo řekl bych přelomovému rozhodnutí, že plíživé a zdánlivě nevinné zarůstání ploch sukcesními procesy má zcela jistě fatálnější důsledky pro ty populace chráněných organismů než ničivý požár v uvozovkách. Jo? Čili tady se bavíme o tom, že chráníme biotopy a populace, nikoli v jedince, což je zase možná kacířská myšlenka, ale stále pro ekologii ta jako hlavní motivace. Tady vidíte řízený požár, velmi lokalizovaný, bylo tam asi 180 hasičů, prostě 80 jednotek. Takovýhle požáry o velikosti, řekněme, několika desítek hektarů ty vojenský hasiči zvládali s jedním, dvěma auty. Pokud měli tyhle ty preventivní opatření, která jsou vidět tady, to znamená celé obehnané nějakým protipožárním příkopem, příjezdové cesty, a tohle je můj návrh, jak by se měla vypalovat ta plocha po nějakých 10-15 letech a podobně. Bohužel k tomu nikdy nedošlo, HKO není natolik, řekněme, odvážná, aby k tomu přistoupili, ale doufejme, že to tak bude v budoucnosti. Mimochodem, po tom cvičení v tom samém roce schořilo asi 3 hektary porostů, který tam někdo zapálil po mé přednášce v Příbrami. A zase o tom ta média psala takovým způsobem. Tragédie v Brdech, první zóna Národního parku, oheň. Úplný nesmysl. My jsme nikdy nic takového neřekli. Ten oheň tam patří. Samozřejmě odsuzujeme to, že to někdo zapálil, ale zase ta příprava té veřejnosti na to, že oheň neznamená tragédii, zas toto média, kromě lepších médií, to prostě prezentovala takhle a dopadlo to skvěle. Ta plocha vypadá dneska perfektně. A proč jsem nazval přednášku Vidět, hořet, hříb a zemřít? Prostě spousta ploch v té krajině dneska zarůstá. Hříbu jsme dokonce pomohli, v 19. století ho lidi zalesnili, dokonce tam byla navezena ornice, aby tam vůbec nějaký stromy rostly. To býval vrch, který byl daleko odsud, se dalo vidět do kraje, a dneska pokrývá v podstatě jednolitě, alespoň z té severní strany, lesem. A my, ten závěr úplný směřuje spíše k užívání ohní zatím v bezlesí, nebudu tak odvážný, abych mluvil o lesích, ale my ten oheň dlouhodobě v ochraně přírody tlačíme, aby byl využíván právě v managementu bezlesí nebo sukcesních ploch. Když se to dělá ručně a podobně, tak je to velmi náročné, drahé. Tady vidíte nějaký systém preventivních opatření, prostě vysekání, zazelenání, a v podstatě tadyhle ten požár může být lokalizovaný, o tom se teď bavíme i s hasiči, jakým způsobem tohleto provádět, nějaké takové jako akce pololegální probíhaly v minulosti, a takhle nějak by mohla vypadat třeba ta představa o využití ohně v některých ekosystémech pečlivě, například stepích, skálních stepích a podobně. K čemu, a teď už se blížím k závěru, k čemu došlo na konci roku 2021 novelizace zákona o ochraně přírody. Vidíte tady, že oheň při využívání v ochraně přírody je legalizován, a samozřejmě pouze orgány ochrany přírody a v úzkou spolupráci s hasiči, když to tak zjednoduším. V tuhle chvíli se vlastně tímhletím paragrafem dostáváme i z područí zákona o požární ochraně, protože ve chvíli, kdy to chcete zapálit, tak to není požár, když to zjednoduším, protože ne každý oheň musí být nutně požár. Nejsme ještě tak daleko, aby všechno probíhalo
tak, jak chceme, ale je to právě, myslím si, pro mě teda po dlouhé době konečně i požár v Českém Švýcarsku přispěl k tomu, že to někoho zajímá. Protože my jsme už o tom mluvili 10-15 let a já konečně vidím ten prostor, kdy se to dostane do širšího povědomí a můžeme tu debatu konečně kultivovat i na politické a jakékoliv hasičské, ochranářské, celospolečenské úrovni. Děkuji.